Ahoj dámy a pánové, mé jméno je Kalmandor a já vás vítám u dalšího dílu z Let's Play ze hry Kerbal Space Program. Dneska nás čeká velká spousta věcí, budeme posílat orbitální rafinérii k měsíci, pozemní rafinérii na povrch měsíce a tímhletím dílem bych chtěl vlastně jakoby zbourat jednu určitou lať v dobývání vesmíru, takže já už to nebudu díl protahovat a asi se do toho rovnou pustíme.
Tak jo, lidi, takhle nějak by měla ta orbitální stanice vypadat. Já jsem s tím vzhledem naprosto spokojený, je tam velká spousta funkcí, které můžeme využívat a přes které můžeme předělávat obrovskou spoustu různých materiálů a tak podobně. Každopádně tato stanice by měla být jakoby další vstupní bránou do okolního vesmíru. Něco podobného budeme stavět ještě kolem Minmusu, 100%, protože tam je ještě menší gravitace. Ale my potřebujeme hlavně něco, co nám pomůže vlastně jakoby pohybovat se okolo měsíce a nějakým způsobem ho i kolonizovat. Takže takhle. No a já se teďka pustím do nějaký přestavby tohohle toho modílku, tak aby jsme ho mohli poslat někam, no prostě, aby jsme ho mohli vyslat do vesmíru. Takže já se do toho jdu pustit. Takhle nějak poskládal. Ještě jsem přidal teda ten mobile workshop, protože si budu moct vyrábět různý materiály a tak podobně. Takže si to bude 100% hodit. Těhle těch mobile workshopů tam třeba nakonec budu muset dát víc, já nevím. Uvidíme. Chtěl bych si tam vyrábět pokud možno co nejvíc materiálu, co bude nejvíc moc. Každopádně teďka budeme muset dát dohromady něco, no něco úplně naprosto šílenýho, takže já tady teďka udělám jednu takovou věc. Já si to nejdřív teda takhle uložím si to, dáme save. A teď bych to potřeboval přesně v obráceně postavit. Trošku to zarovnám na střed. Jestli to bude. Už jo, všechno jde, když se chce. Tak, výborně. No a mně nezbývá teďka nic jiného, než udělat cvak. Svičneme si editor. Pokusíme se postavit dostatečně velký skycrane na to, aby jsme dokázali tohleto vykopnout na orbitu. A budeme potřebovat taky nějaký pohon, aby jsme to dostali až k měsíci, takže to bude taky zajímavý, kolik to váží. Schválně. Má to 108,552 tuny. No, tak to je hezký. To je pěkný. A má to 55,8 metrů. To už je slušná dílka, jako to se musí nechat. I když na to, co mám vlastně jakoby připravený do budoucna, což bych chtěl dělat takový menší speciál, tak to je ještě krátký. To je ještě hodně krátký. Tak jo, já se pustím do nějakého skycrainu. A uvidíme, jestli se nám to povede vůbec někam dostat.
Tak jo lidi, já to mám teda hotový i se Skycrainem. Delta V je úplně dostatečný k tomu, abych se s tím dostal až na orbitu. Ale když se podíváte, tak mně nevystačí finance, takže já teďka zase opět musím vydělat nějaký prachy. Já už to udělám za kamerou, protože to jako tím strašně ty videa natahuju a řekl bych, že úplně zbytečně minulý video mělo přes 40 minut a bylo to tam jenom kvůli tomu výletu na Minmus v uvozovkách, díky kterému jsem prakticky vydělal 1,5 mega, který část jsem nacpal potom do toho těžebního aparátu, který jsem poslal vlastně jako na měsíc. Takže takhle. Takže jestli tam chceme tohleto poslat, já musím sehnat peníze, takže já jdu na to. We'll be right back.
Tak jo lidi, jak můžete vidět, tak už tady těžíme, vyrábíme veškerý potřebný suroviny, co potřebujeme. Já hlavně potřebuju dotankovat tu těžební loď, abych ji mohl poslat nahoru k naší orbitální rafinerii, abych si mohl srovnat orbitu a hlavně abych ji mohl rozestavit tak, jak je původně v plánu, což tam došlo kompletně palivo i monopropelan, takže to není možný. No a prakticky, co jsme všechno udělali, tak máme tady na orbitě tu mobilní rafinerii, nebo tu orbitální rafinerii, mobilní vlastně rafinerii máme hnedka vedle toho našeho těžebního aparátu na povrchu Moonu. No, orbitální stanice okolo Kerbinu vyrábí hromadu vědy. No a naše sonda se pomalu blíží k Duně, takže jako do budoucna ještě se bude dít hodně zajímavých věcí. Já věřím tomu, že se vám to bude určitě líbit, protože v příštím díle budeme teda dodělávat věci okolo tohohle toho měsíce. No a já si myslím, že už to nebudu díl protahovat. Já vám přeju krásný zbytek víkendu a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a čau.